Pojďme se dnes podívat na průlet stíhaček nad samotným centrem Prahy a pražským letištěm. Nebudu to zdržovat a pojďme na video. Už se nacházíme na Mánesovém mostě a za pár minut už by tady měly být stíhačky a dneska tady budu s Petrem. Čau. Čau. No nic, jdeme čekat. A víte, co dneska uvidíme? Dneska uvidíme letouny Hawk T1 a Gripeny, které budou mířit na dny NATO do Ostravy. Začal jsem chystat startový foťák a telefon, ale najednou přišla ta zpráva, že se to přesouvá na 16:30. A tak jsem se s Petrem dohodnul, že já pojedu na Ruzyň a on zůstane na Mánesovém mostě. Takže dnes neuvidíte jenom záběr z Mánesova mostu, ale i z pražského letiště a máte se na co těšit. No a už když jsme v Kníževsi, tak jsem vám tady natočil i pár záběrů, ale převážně jsem fotil na foťák. Stíhačky už zletly z Lipska a už pokračují na pražské letiště přes centrum k Beli a poté na ostravské letiště na dny NATO. Uběhlo pár minut a stíhačky už jsou ve finální formaci a už za chvíli proletí nad pražským letištěm, centrem k Belama a poté už na ostravské letiště.